Videa Let's Play Minigames. Dneska tady bude natáčet Skywars spolu s Vádíkem Novotným, Adélkou Novotnou a se mnou. Já tady v tomhle prvním videu budu jenom kecat, protože máme jenom 2 kompy. No, můžeme do toho. A postupně v dalších dílech se budeme střídat takhle na ty kompy. Tak můžeme. Dobře, takže já jsem Adéla Novotná, hraju tady za tuhletu holku a hned vedle mě vidíte mýho bratrance, Ládíku, no můžeš. Ahoj. Takhle vypadá hezky Ládíček. A jeho prdelka. Dobře a Dneska budeme hrát Skywars. jdeme k Tak jo. portálu. Někdy se nám to lagne, takže doufám, že to bude dobrý. Dobře, můžeme? Ládík. Tak jo. Ale jinak je to 3, dobrá grafika. 2, 1, teď. Dobře, já jsem na tady to, taková blbost. Ano, jsou spolu. Opel, kde je? Na ní? Ládík? Ládík není vedle mě, takže 3, 2, 1, Teď. 0. Skáčem dolů. Jo, ale je se mnou, tady je, tady je, vidíte? Tak se musíme najít. Ok, my se musíme najít. Nejdřív ze všeho musí hráči sebrat to, co mají v bednách. A to se určuje podle výher nebo podle skóre. Ty výkonnější mají spíš třeba enderperly nebo diamanty a ty méně výkonní mají třeba blbosti. Jako je. Ale když spadnete ze svého Islandu, jak bych to řekla, tak už jste prohráli. Tam enderku? Bojujete s ostatníma hráčema, třeba tady Adelka má výkonnější zkušenost, tak má enderperlu, to může teď najít Vádíka a pornout se k němu. Takže mají docela štígro. Tak a postupně už je necháme hrát, tak já budu už držet hubu. No, někdy můžeš domluvit. Dobře, takže ty se asi spikli k sobě, takže těm vystřelíme hubu. Ale nebuďte zprostý, jo? Pardon, já se Není to omlouvám. slušný. Tohle. Jo, to říká ten pravej. No, který? To říká ten pravej, tady Ok, já náš mám už Vádíček. jenom 8 šíp. Takže, tedy. Já si tady To je trdlo. Já se chci tady s vámi Ale on povídat, po mně protože se neděje. střílí, si musím říct. Ty šípy, co po mně střílí. Tak co, kam půjdeme? Dobře, já tě budu hledat někde. Jo, tak já jdu pomalu do prostřed. Počkej, pomalu. No možná tě vidím. A možná taky ne. Au. Kryté. Pardon? To je trdlo. To je blbé. Áďo, ale fakt nebuď sprostá, půjde to na Facebook. Pardon. To je trdlo. Zřejmě. Dobře, Počkej, takže- koukni se do prostřed. Kukuč. Jestli tě náhodou ne to. Ne, tam je nějaký neviditelnost, ne? Máš vedle sebe nějaký vodopád? Ne. Vodopád? Já Jo, mám- máš vedle sebe. No. A někdo k tobě putuje teďko. No, já vím. Putuj. Putuj, to si zkus. Putante. Ježiš, já se tady nudím. Au. Sedím a čumím na ně jak To je hraju. trdlo. Musím za jeho šíp. Pupuč. Sakra, sakra. A tady náš Ládíček už zhebnul, protože spadnul. Fakt. No tak já se můžu portnout Tady někam. mám krásný úplně výhled na 2 do- obrazovky. Někam pryč. Takže oni teď můžou No. mít můj. Ježiši, on si myslí, že je fakt nenápadný, co? On je asi neviditelný. Měla jít do prostřed. Fakt neviditelný. Tady ho Počkej, střelím. počkej si. To vím. Mám skočit za tebou? Počkej si. Nebo já mám hodně šípů. Nebo jo. Ládíček je už mrtvý chudák. Počkej, už jsem tam jenom 4. No tak to bude trvat, já jdu za tebou. Dobrý, Skáčeš teda? jo jdu. Si dáme vodičku, ale nepojedeme po ní, takže tohle video by mělo zabrat tak aspoň
půl hodky. No, možná i Ale hodinu. mrhali jste Skywars, že bychom se mohli střídat, ne? Já se tady nudím. Ale hrozně nás to baví to video natáčet. Když takhle, no, ty budeš až v druhém dílu. To budeme dělat, to se musíme dohodnout, buď Annihilation nebo Hide and Sheep. Já chtěla Skywars. Skywars ne. Tak natočíme 2 Skywarsy, No, 2 Všechno díly dvakrát. Skywarsu dvě a části. No, budeme, když tak... Annihilation nebo Hide. Sheep, No, anebo jo? Kde seš? tady, no vidíš mě. Jo, tak jdeme. Hele, máš Tři. jiný Skywars. Já, 3, jo. 3, 2, 2, 1, teď. Ok, takže já jsem asi taky Jsem na sněhovým. Jo, já taky, Jo. takový párátko. Máme stejný biomy, tak... Ty jsi vedle mě. Vedle mě jsi. Teď ničím tu blbost. Jsi vedle mě, co? Jo, jsi. Dobrý. Takže tady. Teď dědek ten. Teď jedno. To kdyby byl pravda. Dobře, a tady to asi bude, pak ještě si uděláme jeden tenhle Skywars a pak asi už skončíme, jo, a druhý díl bude Už se mnou konečně budu hrát. s Barčou, jo? Dobře, Vodnou. takže, no vodnou. Jsme všichni To musí každý vědět. Jo, musí. Pochopitelně jsme všichni 3 novotňáci. Tak jo, nějakým paslíkovi. O, jo, tam nejdu. Takže paslík je paslík. Tam nejdu. No, My ke to mně. tam vodu ládat. Paslejkovi. Blbá. Ale dej tam vodu, než ty se střelí. Jo, teď to tam vodičku. Ať necípneš. Dobře, tak že jsme už u sebe. Počkej, já mám 2 lidi. Tam dobře. To je na to. To je opatrná jak můj zadek. Dobrý, já jsem opatrná. Já tam radši dám tu vodu. Radši bych dával bacha ze zádu. Kurně. No, To je teda šubin. Vajíčko, roláda. máš svoje vajíčko? Mám sněhový koule. Je, teď to přestřelí. Ty máš enderku. Ne, už ne. A škoda. Lol. Tam je další. Proč vždycky vyprostřed můžou být ty neviditelný? Máš luk. A teď ho střelíme, když nečumí. Ale ne. Mám něco tady. Ježíšek mi nic nenadělal. Zlobila jsem. Dobře, takže my jdeme zkusit s Vládíkem, ježiši, my jdeme zkusit jít s Vládíkem do prostřed, když nás střelí nevadí. Už tady zabíráme asi 15 minut, nevím, jak dlouho. Ale budeme to muset na chvilinku stopnout, protože se nám to nějak seklo. Vládíkovi, tak já zatím budu dobrý, už jsem mu to zase Ty vole. udělalo normálně, takže můžeme hrát zpátky. My tady budeme stavit most, tam ten chlap na nás útočí, takže já jsem asi mrtvá už. Budu, možná. Mrtvá. My to vystřihneme a Ne, dobrý. budeme pokračovat, až se to přestane sekat. Jo? Dobře, Jo. no, počkej, uděláme... Dobře. Takže ahoj, my jsme zase zpátky, měli jsme hrozně velký lagy, tak jsme to ukončili. Takže a teď si dáváme poslední Skywars, pak bude druhý díl, taky Skywars. Dobře, tam má nějaká ženská skin jako měla moje ségra Barča. Dobře, takže můžeme. 3, 2, 1. Jo? Dobře, takže jsem Vánoce. Zase ty Vánoce, no tak mě štvou. Ty nemám ráda Vánoce. No, jsou tam 2 bedny, je to v pohodě. Ok, no tak počkej, ty jsi vedle mě zase. Vidíš? Jsi vedle mě. Jo, vidím tě. No a já tebe taky. Chybí jeden hráč. Tamhle ten. Jo, už je to plná. Jo, 10.
9, počkej, 10, A 1, teď. Oh, ty vole, podle mě nějaký, dopady. ježiši, takový, Ty krávověnic. ne, ale šílený, mě už Ale nebuďte zprostý. docela štvu. No tak my nemůžeme Ať říct lidi ani, na Facebooku vidí, jak jsme taky tak normálně. neřvi. Ty taky řveš jak... Hlavně řveš. Tenhle bude lepší meč. Musím natěžit strom, protože já se nevím, že to Chudá. Tu. Dobře, takže... Ježiši. Někdo si ke mně dělá přechod. A ten někdo bude pěkně s futurem. Jak si ukazuje mír. Počkej, já ti ho sejmu dolů. Dakota je už teda. Míš! Míš! Ty lago. Ne, jak náš ládí. Snad stvrdím. Toho nesejmeš. To se Ne. vsadím. Počkej, sakra. Divné. No já vím, ale zkusím. To se mě nezabije první. Jo! Ty, jak to, že se spadnu? Ty jsi spadl. Jo. Ok, takže mám to dohrát, nebo mám Jo, taky? dohraj to a si to za chvilinku ukončíme. Mm. Au. To mi teda dal. Dobře, takže my to za chvíli zakončíme, až zase já ich chcípnu. To řeknu, fakt. No to bude asi taky brzo hodně. Hodně. Teď hop. A je po mně. Škoda, že neměl underperů. Se najíme polívky. Bolí. Mňam, už nemám. Tak je na prd. Dobře, takže... Ping-pong. Počkej, já si udělám s něj přechod, no to já nebudu. Ping-pong. Hele ty jaký. Dobře, takže já zkusím. Tam doprostřed. Já se bojím. To je jedno. Na to má sekundu. Teď jdi po něm. Aha, jdu. Takže si vemu. Teď by někdo přišel zabil tě. To by bylo špatně. Dobře, takže tohle se zničím. Já bych si to nezničil teda. To je jedno. Přece. Tak nic. Dobře, takže... To asi ukončíme teďko. Kde jsi? Dobře. Takže to ukončíme. Teď v druhém díle půjde hrát moje sestra. S tímhle hezkým lůčkem. Má hezký skin. No já mám v sobě šípů zabodaných. No, hlavně v té hlavě. Ale tak Tě provokuje bacha nějaký tak už- Mr. King Bear. tak Dobře, už- takže my to ukončíme, dnešní díl. Takže těšíme se na vás v dalších dalším dílech našich minigamerů. Jo, takže Tak jo, čau. takže nech mě, počkej. Takže čauky.